Dost bylo kultury. Chtělo by to taky trochu pohybu. Což takhle rafting? Vybíráme si nejkrásnější ze tří balijských řek, Ayung River, a sjíždíme 10 km peřejí s obtížností 2 až 3 a na závěr nádhernou čtyřkovou kaskádu. Řeka meandruje hlubokým údolím, hustými tropickými dešťovými lesy, džunglí s impozantními srázy a útesy. Po nádherném zážitku, který nám poskytla džunglí protékající zdivočelá řeka, se vracíme opět, jak jinak na Bali, kolem rozsáhlých rýžových polí, které nás udivují svým dokonalým zavlažovacím systémem. Poslední tři noci spíme v hotelu Jayakarta, městské aglomeraci Kuta Legian Seminyak, která je největším, nejrušnějším a nejméně tradičním balijským letoviskem. Na 8 kilometrech jeho západního pruhu se tísní stovky losmenů, hotelů, restaurací, barů, klubů, butiků, obchodů se suvenýry a turistických kanceláří. Každoročně sem přijíždí několik set tisíc návštěvníků, především australských surfařů, kteří ale více času tráví zábavou a nakupováním než surfu. My jsme ale byli v úplně jiné situaci, protože z důvodu naprosto nesmyslných teroristických útoků ze strany 2% muslimské menšiny navštívila tento nádherný ostrov sotva desetina obvyklého množství turistů.